CS2 je tady do pozadí jedna velká mapa. No, není moc velká, ale je to mapa. Když půjdeš do nastavení, tak tohleto je mapa. Můžeme si to ještě ověřit komandem mat fulbright 1 a vidíme, že to reaguje na příkazy, tudíž tohleto je reálná mapa a tady jsou reální modely postav. Můžeme se tam za nimi jít přímo podívat a dáme map, settings, no a tady už máme tu část té mapy z nastavení, ale nemají žádný zbraně. V nastavení hry tady ale vidíš, že jsou agentům přidaný zbraně a je tu trošku rychlejší timescale. Jo, vidíš, tady se to plápolá tak nějak v klidu, ale v settings to prostě úplně burní. Chápej to prostě tak, že ti v nastavení stále běží tahle mapa. Tady v té pozici někde kamera, která se dá zoomovat a může se nějak rozlížet v nějakém určitém rádiusu. Je to teda interaktivní. Můžeme tady na tom serveru, tady na té mapě, ovládat kameru. V živém čase toho serveru. Chtěl jsem sem naspavnovat nějaký kuzata, ale bohužel ten server má vypnutý SVčíc. Co ale můžeme udělat, je ten server vyrestartovat za 5 vteřin. Jdeme zpátky do nastavení a počkej. Server se vyrestartoval. No a co je šílenost, je to, že já když půjdu třeba na Dust, tak jsem na Dustu, ale zároveň jsem i tady na té mapě. Zjednodušeně řečeno, nám Source 2 umožňuje být na více mapách najednou. To, kde si prohlížíš itemy, je taky mapa. Je tu dokonce i mapa, která se jmenuje Workshop Preview a můžete po ní chodit. To by naznačovalo, že by mohlo přijít třeba něco interaktivního, že bychom si nově vybírali mapy z workshopu takhle vlastně na té mapě. Mohly by tady být třeba nějaký interaktivní tabule, který by zobrazovali thumbnaily těch jednotlivých workshop map, aby byste nějak mohli přepínat mezi nima. Nebo by tu doslova mohly být portály, ale to už by byl fakt takový Fortnite. No. Ale představ si, že by si prostě stáhl workshop mapu a tady by se ti takhle udělali portály a ty bys prostě jen potom klikl na workshop, skočil do portálu a byl na té dané mapě. U takového Music Kit Preview ale nemůžete pikovat stranu, můžete jenom spektit. Tady už vidíme, že tady přímo nějaký desky jsou, které by měly zobrazovat nějaké informace ohledně Music Kitu. Tu interakci vlastně máme potvrzenou už tady v tom in-game menu, kde můžeme takhle aspoň hejbat tou kamerou. A určitě jde udělat spoustu věcí, kde jsem třeba určitě by šlo nějak udělat, že se někam klikne a udělat nějakou specifickou věc. Takže si to představuji nějak tak, že by tady v budoucnosti mohly být normálně tlačítka pro spuštění daného music kitu, daného tracku. Určitě je to něco, s čím když si Valve vyhraje, tak to bude vypadat suprově potom ve hře. To vlastně, že můžeš mít takhle víc map v jeden moment běžících v Counter-Strike je šílený. Na Goučku jste si vlastně mohli změnit pozadí jednoduše, protože to bylo doslova jenom videosoubor, ale tady bude potřebovat změnit tu mapu. Představ si, že by si třeba do budoucna mohl z workshopu stáhnout nějakou custom mapu, kterou by si zdal jako tady to pozadí do hlavního menu. Nějaký fakt hustý cyberpunk město nebo Minecraft, já nevím. Ty vlastně, i když dáš hledat hru, tak stále ti běží tady ta mapa, stále ti běží ty mapy, co máš v hlavním menu. A tím narážím na tu jednu věc, že bychom měli do budoucna mít možnost spustit při hledání hry nějaký trénink, jo, nějaký aim kurz nebo movement kurz, něco takového. Ta Source 2 to zvládne už úplně bez problému. Prostě budete hrát, budete na pracu, zároveň budete hledat hru. Nebo úplně extrém by byl, kdyby si byl schopný to udělat i počas hry, že bys normálně hrál hru a pak bys klikl na tlačítko Practice a vyskočilo by ti prostě okno s další mapou a tam bys mohl trénovat aim mezi tím počas, co budeš mrtvý ve hře a čekat na další kolo. Já vím, jsou to šílenosti, ale nevidím v tom problém, proč by to nemělo jít. No a poslední věc, co mě napadá, je integrovaný play demo systém. Budete tu mít někde záložku play demo, na tu kliknete, tady vyberete demo, vyskočí vám okno, bude tady nějaký přehráváč, nějaký zrychlování, něco takového, nějaký komandy nebo config a vy budete moct koukat na to demo přímo takhle in-game. Bez toho vlastně, aniž byste museli opustit server, na kterém přímo jste. Nevím, jak na to dlouho budem čekat, ale do budoucna bychom se určitě něčeho takového dočkat mohli. No a ještě úplně mind blown nakonec, tak technicky by mělo být možný, asi už to možný je, aby šla pustit mapa v mapě. Nemyslím jenom ve vašem uživatelském rozhraní, ale přímo na tom serveru. Zase uvedeno na příkladu v praxi, dalo by se, že byste měli třeba jako pokoj, jako mapu, kde byste mohli být se svýma kámošema a koukat na televizi na nějaký zápas v CSku například. Asi by se to nejlíp dalo přirovnat k Fortniteu, když měl ty eventy, tak si představ, že by byly eventy přímo v CSku. Nemyslím teda, že by tady byly jako nějaký popový hvězdy a měli tam namapovaný nějaký choreografie, ale že bys mohl být na workshop mapě s kámošema a koukat přitom na Major. Do budoucna je teda určitě na co se těšit, můžou přijít velký změny, spoustu novinek. Vlastně ještě ani nevíme, jak bude vypadat Danger Zone, na ten se hodně těším. No a za mě už je to všechno, dejte vědět, jaký byste chtěli další video a zatím ahoj.